Čau, krásný den, vítám vás u dnešního videa a dneska jedu do Prahy. Jedu po dlouhý době na jednu PR akci, kterou pořádá Benefit, bude to ve stylu Emily in Paris, což mě se úplně tak jako netýká, sice jako ten seriál mám ráda, je to taková prostě těžká oddechovka, nemusíte nad tím přemýšlet, ale nejsem úplně přes ty outfity tam, takže jsem taková trošku nervózní z toho. Nicméně, dneštěk je speciální první akce, nebo spíš to je na druhém, na třetím místě. Těším se tam samozřejmě, bude to krásný, bude to v Café Chloe, což je naprosto nádherná insta-friendly kavárnička, růžová, přeplácená, prostě dokonalá. Ale uvidím se dneska s Tereskou z Pipinění a strašně se na ní těším, úplně brutálně. Máme ve dvě sraz na Václaváku před Primarkem. Ona tam něco kdy koupit, já taky. A pak půjdeme právě pomalu, právě směr ta kavárna. A fakt se nemůžu dočkat. Jsem ji naposledy vlastně viděla, myslím, červenec. Teď jsem 100% jistá, když jsem čekala Péťu, takže 2021. A pak nějak už odlítali pryč. A já jsem si toho člověka a vůbec oba dva jsem si tak neskutečně zamilovala, protože to jsou tak neskuteční lidi, že já fakt jako, mě i mrzí, jako, že nestíhám jejich videa, že fakt se na něco koukám, ale nestíhám to, protože prostě děti, že jo. A teď se nemůžu dočkat, až Teresku uvidím. A mám tady pro ní paletku od Nataše Denona. Já jsem se umyla vlasy, už to bylo potřeba. Použila jsem dneska ten scalp detox po dlouhý době, což je čistit vlastně pokožky. Je to dobrý od mazu, stylingových přípravků a na lupy. Protože už jsem potřebovala, že občas mi stane, že si nechám lak na vlasy ve vlasech třeba jenom do druhého dne a mě se z toho okamžitě dělají lupy. No to není tak, že by ten přípravek byl špatný, ono se vám to může stát s jakýmkoliv produktem, ale jde o to, že moje pokožka hlavy je strašně citlivá. Takže jsem teďko si potřebovala tu pokožku prostě očistit od těch lupů a vypadá to dobře, sem tam něco je, ale už je to v pohodě. 11:15 a musím to stihnout v jednu musím stihnout autobus, abych vlastně v 11:30 byla na Smíchově a pak v klidu dorazila vlastně k tomu Primarku, což je pak už jenom pár minut, že jo, ale nechci prostě přijít pozdě. Teď si na prasáka takhle stáhnu vlasy, ale tak jako lehce, ne úplně, aby se mi ta hlava nezapařovala. Moje pokožka je teďko úplně maximálně vysušená, úplně cítím, jak se mi to stahuje. A díky tomu, jak je vysušená, tak se mi strašně snadno tvoří vrásky. Takže opravdu hydratujte. Jako první teďko použiju Serumizer Hyper Real Serumizer od MACu. Teď použiju od Nataše Denona tady ten Glass Skin, což je hydratační sérum. A je skvělý právě pro takový ten efekt Glass Skin, že jo? Co si rozsvítit. To bude lepší. A teď samozřejmě i krém Natural Moisturizing od The Ordinary, můj oblíbenec. Pořádně tu pleť na cucak. Musím si fakt pospíšit, abych to všechno hezky v klidu stíhala. Mama! Mama! Mimi! Ano. Výborně, s tím autobus. Rozhodla jsem se, že to vezmu na druhou zastávku, že snad naženu minuty. A obávám se, že to bylo to utopí. A se nestěhovám, jsem čekat půl hodiny, chudá Terka. Snad ne. Pojď, ono tě se zajde. Ahoj, Terušo. Já jsem už v Praze, už jsem tady dáně delší dobu, protože se už tady asi hodinu přemluvám k tomu, abych tady vůbec něco natočila, ale hele, kdo je tady? Dáma si žere vlasy. Hele, Terka a Terka, jo, jsme tady dostali, tak nás hezky napsali, že Tereska, máme krásný jména. Krásný. Dýně. Dvě dýně. Dýňový latte, už jsme se museli naladit. A za chviličku jdeme do Café Chloe, kde je od Benefit, tam pořádá akci ve stylu Emily in Paris, takže jsme zvědaví. A jestli zapadneme s týma outfitama.
Já jsem psala s pláčem Terce, jestli dostávám pozvánku, že tam nechci jít sama, jestli tam na takový akci nikdy nebyla. Prostě. Terka už je rozčilená. Já jsem ráda, že jdeš taky, protože já tam se skoro s nikým nebavím. Ale koukněte se, jak to Terce sluší. Krásně barevná. To sluší právě. Já tam budu jediná béžová myš v saxe. Všichni tam budou barevné. Já vždycky, když s ňou někam jdu, tak já jsem vždycky jako plný koště. Prostě s ňou někam jít, to je otřes. Ona je milá. Je to pravda, ona je nádherná, totiž hrozně, na hovno, takovýhle kamarádky hezky nebrat, strašný. Zlatotým do ksichtu. Tak jo, my teď si to dopijeme a pomalu vyrazíme a ukážu vám samozřejmě, co tam všechno bude a jaký novinky nám tam ukážu. Tak co tvoje první benefití akce, jak se cítíš? Ale dobrý. Už tady spíním teda, ale můj to načančaný krásný, teda jako nádhera. To parádní. A já se jdu vrhnout na jídlo, protože jsem kvůli tomu neobědvala. Tady influ. Já to tady valím extrémně, no. Já jsem zapomněla, že bych si taky mohla udělat nějaký hezký fotka, zapostila jsem se do jídla. Mně se líbí, jak tam se tady každý tak třeba dá nový řekl jeden koktej, pak třeba jedne něco. A jo, bum. Česko, co tam mají, tak musím ochutnat. Přesně tak. Žijem jenom jednou. Ale a tohle vypadá moc dobře. Já jsem jako buranka a nesedím se za to, jo. A tak to má být. Takový jako princezničky, já. Já teďko malovat, je tady totiž kroužek, malování kramen. Oni v nás chtějí probudit kreativního ducha. Ano, anebo nás totálně znemožní. Tebe chráněná dím. Já už vím, jak tady to všechno bude barevný. Tady. Já jsem to docela vychytala. Ty to máš dobrý, tady se to ztratí. To bude fajn. No, já tady mám tenhle ten talířek, Tereska má tenhle ten menší. A tam je pětka psů. Jak to jde, Terinko? Ježiš, to netoč tady. Co jsi to vpředím? To pak prodám za 500 000 ojry. No, to je krásné, fakt jsem se snažil. Krásný. To je hek. To je hek jak svině. To je úplně nejlepší, co můžeš udělat. Na tu chvíli. Ty jdeš taky ty jemnější linky. Tady pak jenom tím katráčkem nazmeš a když to takhle pročistneš, tak zmizí ta spodní linka, ale zůstanou ti tam přesně vydefinované ty chloupečky. Tak tam jdu vypadám vlád, to znamená, že my tady jednoduše dáme jenom to jiné brou a já to obočí oživím. Dáme trošičku takovou barvičku, ten pigment, a se mi tím musím základem, co dělám. Taky ti to vytáhla tak jakoby nahoru hezky. Ale ona má krásně dokreslený ten základ, to je super, ale chce to přesně trošku jako to oživit. No. A přesně, když jenom projedeš tím výmíčkem ty kousky, to je objemový, ale to má pigment, takže je potřeba vybrat ty zápisy, by to bylo trošku spodečit. A obalí ty jemnější kousky. Tak my už jsme skončili, koukněte se, co Terka vysomrovala. Malaky. Já nevím, jak to odvezu teda autobusem do Mníšku, ale byla jsem přemluvená. Tyvo, já tě tam nevidím přes ty malky. Byla jsem přemluvená. Ale tak není to boží prostě, to je úžasný. Jako. Je. Takový balonky. Je, to krásně. Teďko za exoty trošku tady půjdem takhle. Ne. Dáme reklamu správnou. Ano. Prostě víš co, holky. Bene babes, nebo jak se říkají, bene babes. Bene babe. A teď jdeme nakupovat, nejdeme, my se jdeme schovat, no už se nejdeme schovat, neprší, ale jdeme se kouknout na nějaký pičič mundičky, teď nevím, jak, já se bojím, že tě tím mlátím do obliče, ne, spokojená, protože je v pohodě, protože potřebujeme podzimní dekorace a všechno, takže se jdeme teď podívat, co kde najdeme. Máš ráda horový? Jdu postrašit Teresku do Peer House. Jo, mají otevřít, no, ale mají otevřít. Teď jí první? Ježišmarja, já se bojím, že asi byl vytý. A snad už otevřeli teda.
Je. To jsem úplně hodíme s těma růžovými balunkama, že? To ano, a tamhle je to upíří to křídlo. Tak tam zapadne. Wow, díky. Máte borůvkový gin, jdeme tam už šťávu, protože vybere a dojde to šeritonikem. Mám. Terka tam má nějakýho pavouka. A já zrovna pavouky nesnáš. Tady je upírský salónek a je to naprosto boží tady. Miluju to. A tady je rakev. Tady minule nebyla blíž, ty vole. Tak tuhle holku jsem tady nečekala, jdu pryč, fuj, tady to se mi nelíbí, to se mi nelíbí. Tady máš balonek, tady máš balonek, tak. Tak já jsem teďko dorazila domů, Tereska zbaluje mě, dovezli až sem, neskutečná zlatíčka a musím říct, že dnešní den jsem si neskutečně užila. Už protože jsem byla s Tereskou, protože to je tak neskutečně úžasný člověk a ta akce s Benefitem byla úžasná, byla skvělá a o to víc jsem si to užila, protože jsem tam nebyla sama a neměla jsem tam na starosti třeba Verču, čili vlastně to, co jsem tam všechno dělala, když jsem jí žádala třeba i o fotky nebo aby něco natočila, tak jí to neobtěžovalo, naopak měla pochopení a fotila mi, točila mi a vůbec se tam pobavili, jo. Jako většina lidí tam prostě něco dělali, že jo, fotili a takhle, my první, co jsme udělali, jsme si šli najíst a celou dobu jsme si tam povídali, takže jsme fakt většinu toho času té akce jsme si propovídali, bylo to úžasný a strašně moc se těším, až dcerku naplánujeme další, už máme naplánovaný muzikál, máme naplánovanou akci další, na kterou já jsem pozvaná a říkala jsem tady, že jde se mnou. A tak dále, tak jsem už dětem samozřejmě rozdala balonky mým nemocným dětem, co jsem se dozvěděla, že jsou nemocný. A já jsem se cítila dneska naprosto skvěle, sice po dýňovém lete jsem lehce nepouchla, ale aspoň to třeba vypadá jako, že čekám, takže dobrý, no. Tak se mějte krásně, skládejte básně a se na vás budu těšit zase příště. A s Terkou máme naplánovaný i videa různá, takže to bude to bomba. Dobrý? Dobrý balonek? Heliovej? Papa? Helium! Je to helium. Tak si mějte krásně, čau.